Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek. Vítejte při poslechu pořadu Podvodný americký experiment se zlatou rýží v Číně. Americké ministerstvo zemědělství a americká armáda využili Tufcovu univerzitu jako nástroj pod záminkou provádění nevinného výzkumu zdravotní nezávadnosti potravin k provedení nezákonného, zavrženíhodného a podvodného experimentu s biologickými zbraněmi na nevědomých čínských dětech. Dnes vám povím část tohoto příběhu, který volně navazuje na několik mých předchozích pořadů. Jednak dvoudílný pořad biologické zbraně, který jsem vysílal před více jak půl rokem, a jednak hlavně na pořad utajený harvardský projekt, kde Američané ilegálně odebrali vzorky DNA 200 tisícům čínských rolníků pod falešnou záminkou. Mnoho skupin experimentovalo s technologií spojování genů a vkládalo nepříbuznou DNA do různých semen. V jednom případě v Kanadě objevilo vládní oddělení gen proti zamrzání, obsažený v krvi ryb žijících v arktických vodách, který jim umožňoval přežít ve vodách s teplotou pod bodem mrazu. Vědci tento gen vpravili do kanadské pšenice, což jí umožnilo odolávat mrazivým teplotám bez poškození. Americká výzkumná laboratoř vpravila geny ze světlušek do rostlin tabáku, čímž vzniklo tabákové pole, které ve tmě svítilo. Tyto příklady mohou být neškodné, ale jiné jsou neškodné už mnohem a daleko méně. Americké ministerstvo obrany investovalo obrovské částky do výzkumu zaměřeného na splétání smrtících genů do semen těchto geneticky modifikovaných plodin, včetně virů, pravých neštovic, ptačí a prasečí chřipky, moru, AIDS a dalších. Jako vojenská zbraň je taková věda k nezaplacení. Proč se obtěžovat válkou se střelbou, když jim Monsanto může prodat rýži, kukuřici a soju, které obsahují neštovice nebo virus HM51? Když se toto osivo sklidí a dostane se do národních zásob potravin, může během několika týdnů vyhubit 50% nebo více obyvatel bez jediného výstřelu a bez rizika pro agresora. Existují prý dokonce i americké vojenské dokumenty, které obsahují praktickou tabulku nákladů na jednoho mrtvého, která dokládá, že semena jsou při hledání vojenské nadvlády mnohem levnější a mnohem účinnější než bomby. V této zprávě se také uvádí, že stejně tak lze genetické zbraně šířit mnoha způsoby pomocí virem infikovaného hmyzu nebo bakterií, nebo je vštěpovat do geneticky modifikovaných semen. Tyto zbraně je obtížné odhalit a identifikovat a často se může stát, že léčba nebo vakcína bude připravovaná roky. Konec citace. Pojďme na další kapitolu. Elitní rodiny bio, ostatní GMO. Možná to mnozí z nás neví, ale dokonce prezidentskou kampaň Hillary Clintonové financovala společnost Monsanto. Jak uvádí Mike Adams, Hillary Clintonová si najala bývalého lobbystu společnosti Monsanto, aby vedl její kampaň a její právní firma mívala Monsanto za klienta. Vojenský experiment se zlatou rýží v Číně proběhl čistě náhodou v období působení Hillary na postu ministerstva zahraničí. Jenom taková zajímavá náhoda, ze které samozřejmě nemůžeme nic odvozovat a vyvozovat. Jenom možná to, že za Hillary měla právě Monsanto volnější ruku než dřív. Když někoho sponzorujete, většinou po něm na oplátku něco požadujete. Tak to přece chodí, ne? Je jenom nechutnou ironií, že Hillary chválila geneticky modifikované potraviny, ale během svého pobytu v Bílém domě byli Clintonovi, stejně jako Obamovi, krmení biopotravinami. I Bushovi jedli biopotraviny. Walter Scheib byl v letech 1994 až 2005 šéfkuchařem Bílého domu. Dostal profesionální úkol splnit zadání Hillary Clintonové a přinést do Bílého domu současnou americkou kuchyni a výživově zodpovědné potraviny, jak prohlásil. Téměř všechny používané potraviny v Bílém domě pochází od místních pěstitelů a dodavatelů. Na malé střešní zahradě Bílého domu se pěstovaly produkty bez pesticidů a hnojiv. Prioritou byly biopotraviny.
Elitní americké rodiny nadále dostávají zdravé potraviny bez pesticidů a genetické modifikace, zatímco Monsanto a další biotechnologičtí giganti podporují Frankensteinovy potraviny na stolech běžných lidí. Pojďme na další kapitolu. Americká armáda. Stále více zemí zakazuje herbicid Roundup, známý také jako glyfosát, společnosti Monsanto, který způsobuje rakovinu. Ve skutečnosti společnost Monsanto už před více jak 40 lety věděla, že její glyfosát je spojovaný s rakovinou a dalšími zdravotními problémy. Organizace GM Free Simru to zjistila při nahlížení do archivů americké agentury pro ochranu životního prostředí EPA z počátku 80. let. Stejně jako všechny ostatní starší studie, však byly a stále jsou považované za obchodní tajemství a nelze k nim volně přistupovat za účelem nezávislého zkoumání. To všechno o sobě naznačuje, že studie obsahují údaje, které si společnost Monsanto stále nepřeje, aby byly zkoumané odborníky v oblasti toxikologie. Stejně jako Pfizer chce zveřejnit obsah svých současných vakcín proti covidu za 75 let. Když nic jiného, tak tyto věci by nám měly rozsvítit v hlavě jasnou červenou stopku. Co ti to psychopatičtí parchanti tak zuřivě zatajují, že ani po 40 letech neodtajní obsah geneticky upravovaného materiálu společnosti Monsanto? V archivech. Mimochodem, při schánění materiálu pro tento pořad jsem se ponořil do různých studií a zjistil jsem třeba zajímavou věc, kterou jsem prostě musel přeložit, zpracovat, utřídit a včlenit do tohoto pořadu. I když to s čínským experimentem zlaté rýže tak úplně nesouvisí, ale brzy se k němu vrátím, nebojte se. Nicméně zjistil jsem, že geneticky modifikované potraviny jsou také spojované se zdravotními problémy, včetně poruch lebku. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.